Pětice hradeckých řidičů byla oceněna od dopravního podniku města Hradce Králové v tradičním projektu Jízda bez nehod. Nejvyššího čísla 1 250 000 km dosáhl za 25 let za volantem pan Petr Husák. Já bych vám chtěl poblahopřát a poděkovat za to, že v dopravním podniku jezdíte 25 let a bez nehody. A vlastně teď v této době je jediný a první milion, takže děkuji za dobře odvedenou práci a že tím firmě šetříte peníze. Už jako malý dítě už jsem prostě si říkal, já bych jednou chtěl jezdit v dopravním podniku. To ještě bylo jedno, jestli s autobusem nebo s trolejbusem. No a potom jsem se vyučil, že jo. Doštudoval, no a už jsem prostě začal dělat autoškolu a už jsem byl celý nažavený na to, jak se těšil jsem se vyložený na to, prostě jak budu jezdit tady s autobusem. Nejenom v dopravním podniku města Hradce Králové, ale i v ostatních firmách, dopravních firmách se řidiči hodnotí podle toho, kolik ujedou kilometrů bez nehod. A je tam určitá motivace a i to ocenění pro řidiče v tom, že za prvé firmě šetří peníze a za druhé je to určitá řidičská hrdost na to, že neměli havárii, že nezpůsobili nějaký kolaps v dopravě a že jsou to řidiči profesionálové. Přišel jsem srdce teďka ten poslední autobus, co jsem teďka dostal, co přišel ty poslední autobusy volně vystopal, který jsem teda dostal, tak to jsou jako opravdu za ty roky, co jsem mohl vyzkoušet ty autobusy, tak to je opravdu nejlepší autobus. V letošním roce jsme ocenili 5 řidičů, ale té milionové štafety toho řidiče milionáře dosáhl pouze pan Husák. Spolu s památečným oceněním získali řidiči také jednorázovou finanční odměnu.